Jmenuji se Božena Bušková, jsem z Rakovnicka, přímo z Nového Strašecí a přijela jsem do Mšených lázní soutěžit a reprezentovat Středočeský kraj. Co bych poslala všem babičkám? Všem babičkám přeju hlavně hodně zdraví, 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 a bez zdraví to není. A co k tomu zdraví potřebujeme? Nekoupíme si ho vůbec za milion, ale potřebujeme k tomu štěstí, štěstí, štěstí. A to štěstí získáme, pokud se budeme zúčastňovat takovýchhle perfektních akcích, jako je třeba Eurobabička, kde se setkáme s perfektníma lidma, plné pohody, plné zábavy. A každý přispěje tím, co je ve vnitru a kde je to srdíčko, a tím, co umí.